tímto dokumentem bychom chtěli našim fanouškům trošku poodhalit to, co se vlastně za tou čtyřletou historií této akce točilo. Mělo by to být takové určité rozloučení i s těmi našimi nejvěrnějšími fanoušky a věřím, že se teda budeme samozřejmě potkávat i dál a dál, ale toto by měla být taková ta tečka úplná za akcí Transfusion a za touto značkou. Tenhle ten prostor jsem si hodně zamiloval, protože si myslím, že ten prostor je unikátní a když tam člověk vejde, tak si prostě připadne jako někde v chrámu a pro mě osobně je to taková trošku srdeční záležitost tenhle prostor, protože si myslím, že to není klasická plechová hala nebo nějaká obrovská autu arena. Má to tady atmosféru a když tam vlezete, tak na vás dýkne ta historie. Samozřejmě ten prostor skýtal strašnou spoustu nedostatků. Ozvučit tenhle prostor vždycky byla trošku katastrofa. Vytopit ten prostor bylo trošičku o nervy a bylo to leckdy i finančně komplikovaný. To zázemí samozřejmě tady toho průmyslového paláce není tak dostatečně, jako je to u nových prostorů, typu třeba jak je teď Forum Karlín, který má to zázemí úplně perfektní, ale vždycky ten prostor a ta atmosféra, která tady v tom prostoru je, tak převážila ty nedostatky. Takže já určitě s tímhle prostorem se budu loučit těžko, ale samozřejmě neříkám, že tady nikdy nic v budoucnu jiného neuděláme. Myslím si, že se sem určitě třeba ještě někdy budeme vracet. Přípravy byly těžký u všech samozřejmě, ty stavby trvají vždycky několik dní a jsou to velký nervy, protože samozřejmě do toho, jak se blíží akce, tak pak komunikujete se všemi agenty a když vám najíždějí ty DJové, tak neví člověk, co dřív řešit. Řeší se všechno samozřejmě ve finále, protože člověk, který řeší takový nesmysly, že vám volají novináři od vchodu, že nejsou někde napsaný na akreditacích a prostě nedojde jim, že třeba prostě by neměli volat vám, a že tam to mají řešit někde s lidma z produkce. Takže víceméně řešíte všechno od A do Z a lítáte a i když máte kolem sebe štáb desítek a desítek lidí, kteří jsou každý zodpovědný za nějakou část té produkce, tak stejně ve finále prostě 90% věcí máte takovou tu potřebu si to zkontrolovat a mít jistotu, že to všechno šlape. V zákulisí mám na starosti vždycky pohodlí vystupujících DJů, především to technický pohodlí. Tím, že mě znají spíš lidi jako DJ, tak znám tu technologii a vlastně studují v podstatě každý den, protože ten vývoj je stále jde dopředu. Někdy si mě lidi mění za zvukaře, zvukař nejsem, neumím zvuk jako odladit, to, na to jsou inženýři, ale dělám vlastně jako propojení jako mixážních pultů, CDček, počítačů, různých nástrojovek. Všechny ty požadavky vlastně DJů, komunikuju s nimi vlastně, co by chtěli, aby ten jejich výkon vlastně byl potom co nejlepší. Při žádný Transfusion jsem nedokázal si někde stoupnout do VIPu a bavit se a užívat si hudbu. Naopak jsem spíš vždycky tady lítal s orošeným čelem a vystresovaným obličem, protože jsem měl takový ten pocit, že musím všechno kontrolovat, že myšlenka, že by někde organizačně něco nešlapalo nebo že by někde kulhala produkce, tak to pro mě byla vždycky myšlenka nejhorší, tak je to strašný vypětí a vždycky po každý akci jsem třeba na 2 týdny potom úplně zdravotně odpad, takže. Ale jako baví mě to, je to adrenalin a jsou to ty neustálé nervy, takže člověk se na to, proto asi musí trošku narodit, aby něco takového vůbec zvládnul, že? Takovou zátěž. My name is Robert Polo, Dr. Bob. I've been in the radio market here for many years, and I was asked to come on board because of my voice talent. And I started doing the copywriting as well, and then worked closely with Zdeněk creating the audio imagery, if you will, for all the Transfusion events. It may be time to say goodbye, but we're sure we'll see you later. Transfusion. Intra už dělám nějaký ten pátek na Transfusion s tím, že intra vznikají tak, že se společně sejdeme většinou někde na večeři, nenásilnou formou, prostě přátelskou formou u vína, sejdeme se Zdeňkem, sejdeme se i s Bobem, který je právě hlasem Transfusion a tam probíhá brainstorming, říkáme si, co nás všechno napadne na dané téma, sepíšeme si různý fráze, slova nebo věci, které se k tomu pojí, no a potom na základě toho se snažíme vymyslet
texty jednotlivých inter, aby se to pojilo k tomu danému tématu, ale potom taky, aby to mělo nějakou vazbu k DJs. To znamená, díváme se i na biografie jednotlivých DJs, země původu a tak dále, hledáme ty vazby, jak to dá dohromady, na základě toho potom se píšeme text v češtině a Bob jakožto rodilý mluvčí z Ameriky nám to pomáhá překládat, aby to dostalo tu správnou formu. We're from different worlds, different generations and different styles of musical listening, but we have a similar creative vision. I kind of come up with the text of with the larger intros, they try to follow a storyline. For example, with the upcoming event that we're doing now, it's time to say goodbye. So we're trying to find a common thread musically and vocally that is nice, but we don't want it to be sad because it's time to say goodbye, but we never say goodbye. We just say see you later. It's not time to say goodbye. It's only see you later. Thank you from all of us. Transfusion. Na základě scénáře, který už trošku plyne z toho, jak máme postavený texty a i z tématu dané Transfusion, vybereme správnou hudbu, já to tady tak nějak poskládám dohromady, posíláme si to, uděláme si víc verzí a když nám to Zdeněk schválí ve finále, tak máme intra, no. Potom se intra teda ještě posílají VJs, kteří na to dělají vizualizace, aby všechno bylo na timecode a aby to pasovalo. The first couple of events I was a little bit disconnected from it, but as I started to get more of a feel for it, I started to slip into the groove, and we did something. It was for, I think it was Oceans of Love, and it was the Hell stage, and they asked me, okay, we'll come up with this really demonic voice, something like this, and it was the first Transfusion that I attended, and when I heard my voice for that, I realized, wow, that was, I mean, it was really, it was creepy. Even now, it gives me hussy-cooshy heads, it gives me goosebumps. It was really, I thought it was somebody else. The voice was so far away from what I usually do that it was kind of creepy. The Transfusion Hell Stage with the organ donors. That's crazy. Recently, we started doing something new, and it's Transfusion Radio. Unfortunately, we didn't think about this years ago, but so we do kind of a live announcer / radio announcer style presentation that also goes out on After Hours FM. So we're broadcasting live inside the venue, but also across around the world. It's really cool. You're listening to Transfusion Radio on After Hours FM. This is Transfusion. Time to say goodbye. Jak vznikala hymna Time to say goodbye, já bych začal asi od začátku. Díky Transfusion jsem se dostal na hraní v Chorvatsku do klubu Papaya, kde jsme potom strávili společnou dovolenou s týmem z BTL Agency a tam se už někde rodil nápad, jak může vzniknout hymna Transfusion. Měli jsme s sebou i malý klávesy, notebook, takže jsme si už něco brnkali tam. No a Zdeněk přišel právě s nápadem, pojďme udělat hymnu, udělej ty, já jsem přišel zase s nápadem, pojďme do toho zapojit Drift Moona, který prostě umí, víme všichni, že umí, pojďme spojit síly, pojďme spojit Čechy a Slovensko dohromady a udělejme tu hymnu zpívanou, protože doposud žádná zpívaná hymna nebyla, no a tam favoritkou byla zpěvačka Suzana, kterou prostě máme všichni rádi a chtěli jsme, aby její vokál byl v naší hymně. Tam a potom jsme si s Drift Moonem posílali společně nějaký demo, sešli jsme se a poslalo se to zpěvačce, ta nám to odsouhlasila, zpěvačka nahrála vokály, napsala samozřejmě předtím i zajímavý chytlavý text. No a jakmile jsme měli nahraný veškerý vokály, tak jsme se sešli u Drift Moona ve studiu v Praze a tam jsme hymnu dokončili. No jediné negatívum, čo sa týka Tomáša, je nás výškový rozdiel. Výborne, s Tomášom je rado spolupracovať, je to profesionál, čo sa týka všetkých, on spolupracuje s Transfusion Party už veľmi dlho rokov, pomáha im, venuje sa tam príprave spotov a rôznych technických záležitostí. A výborne sa spolupracovalo so Suzanou tiež, tá hymna bola spravená, dá sa mi za pár dní, ako náhle sme dostali vokály, tak hymna bola dokončená veľmi rýchlo. Teraz sa robí na remixoch, ktoré vyjdú, zdá sa mi, rovno v pondelok po party. Ten pondelok po partii to bude 6. apríla, tak vtedy vyjdú všetky tie remixy, ktoré robili ľudia, ktorí vystupujú na tej partii. K
Transfusion jsem se dostal vlastně díky spolupráci se Zdenkem Masopustem už na projektech Decadence, které probíhaly v Sasazu, a vlastně tak se plynule přešlo vlastně na další projekty, které přicházely pod agenturou BTL, a od projektu Decadence vlastně spolupracujeme až do současnosti. K Transfusion jsem se dostal tak, že můj dlouholetý kamarád, který taky mimo jiné pro Transfusion pracoval, tak mě seznámil se Zdeňkem, který poptával výrobu Inter, hudby pro trailery, takže jsme to dali takhle dohromady a od té doby fungujeme. I was very fortunate. I was working at Express Radio, and Zdeněk came in. He was very excited because he'd heard my voice, and you know how he is. He's an excitable guy. So we hit it off right away. So I've been on board for the entire, I guess, is it almost 5 years now? Zdeněk is an extremely dynamic personality, and we're of similar age bracket, and we have a similar type of intensity. So it can be really, really good. But if we start to disagree, it can be really, really crazy. Yeah, Walter, on the other hand, Walter is kind of he's the diplomat. Yeah, he's always going to try to find a way to fix it, but Zdeněk and I can... And it's good, though, you know, it's part of the energy of our collaboration, and the end product is always fantastic. Hodně problematický byly ty podzimní edice, kdy venku bylo třeba už náboru mrazu a tady člověk se nervoval, jestli se to vůbec stačí vytopit. A ono jenom vytopení toho paláce bylo vždycky otázka v řádu 100 tisíců, takže jakože to by nebylo nic pozitivního. Ale vždycky každá edice měla nějaká svá proti, některá měla svá pro, a nemůžu říct, že některá by byla úplně katastrofická, nebo některá úplně zase v pohodě s malíčkem nebo s prstem nose. Tradiční jako věci, které neklapou, tak když se některý umělci nechovají moc profesionálně, stává se, že si přihnou trošku víc z lahvinky vodky a podobně, a pak jsou to spíš takové jako technické věci, kdy jim musíte vysvětlovat, že když prostě ten zvuk budou na tom mixážním pultu, na tom výstupu jako přebuzovat, tak jakože z toho opravdu potom nikdo nic nemá, jo? Že tam ta technologie prostě funguje tak, že vám to zkreslí potom ten zvuk, a častokrát potom lidi, návštěvníci píšou, jako, že to byl hrozný zvuk, že jo? Přitom jako aparaturu máte za miliony peněz, ale v momentě, kdy prostě ten DJ se začne chovat nezodpovědně, tak to pokazí, a je to jako kdybyste hráli na nějaký starý bedínky, jako... S každými z DJ jsou zajímavé příhody, bohužel drtivou většinu těch příhod nemůžete publikovat, jo? Nebo respektive můžete publikovat, a nemůžete říct nikdy to jméno. Ani tak nejsou šílené ty příhody se samotnými DJs, jako většinou s těmi jejich agenty nebo manažery. Čím menší hvězda vám přijede, tak tím máte pocit, že bukujete Madonu nebo Rolling Stones. Jo? A to jsou takové už potom spíš příhody k pousmání a k tomu, abyste to potom někde svým známým vyprávěli. Co jste zažili, jo? Ale jako je to rutinní práce tam, i pro ty DJ. Já si na druhou stranu třeba nedokážu představit dělat DJ a někde víkend co víkend sedět v letadle a být po hotelech, a takže jejich práce je taky samozřejmě úplně něco strašného. Ty lidi prostě, kteří jsou vlastně jako za ty hvězdy, tak samozřejmě nechtějí poslouchat, jako, takže prostě oni jsou tam vlastně ty hvězdy, a co já jim tam mám co radit. Takový největší zážitek byl asi v tomhle tom směru s ty prostě vysloveně jako to hnali do takových extrémů, 10x za nima na střídačku, já se zvukařem prostě s prostíkem i pod pohruškama, tak jako prostě vždycky se tam přišli a oni pak nás vyhnali, no a skončilo to tak, že ten mixpool vlastně to nevydržel, ten nápor vlastně jejich zacházení, a on vypnul, fungoval, bylo vidět, že jako prostě normálně funguje, ale ten výstup jako prostě byl tak přebuzený, že prostě vypnul, no a oni samozřejmě prostě se tam jako tvářili, jako to ne my, oni nás vypli, že jo, prostě, a začali tak jako gestikovat dost silně a snažili se hodit vinu na jiný lidi, ale to prostě už jako nejde, jo. Ona byla hrozná, ale bylo to taková nejbizarnější příhoda, což byla Prohibice. Jestli si na ní pamatujete, já myslím, že to bylo před dvouma rokama na podzim, a přesně to stihlo podzimní Transfusion, a přesně v den konání Transfusion ta Prohibice skončila. Nicméně už prostě nebyla absolutně možnost někde sehnat nějaký alkohol, takže my jsme vlastně měli celou podzimní Transfusion bez alkoholu, jenom o pivu. A víte, jak to je na taneční party, když lidi pijou pivo, tak si dají dvě, tři piva a
spíše to uspí, než aby tancovali do rána. Takže to byla taková hodně bizarní edice, kdy člověk by si v životě nepomyslel, že něco takového zažije a že to je navíc ještě ho to potká u tak obrovský akce. No. Takže to bylo, dneska s tomu usmívám, ale to byla hodně bizarní záležitost. Já nejraději vzpomínám na moji první Transfusion, kterou jsem zažil, což byla první klubovka v Sasazu. Tam jsem vyhrál úplně nejlíp, protože to pro mě byla velká zkušenost, velký pódium, hodně lidí, obrovská podpora, no a bylo to hlavně něco novýho. A taky jsem se tam mohl poslechnout konečně na velkém zvuku intra, který jsem pro tu akci vyráběl. Ten prínos samotný je obrovský, protože okrem Transfusion, ktorá je robená každoročne viacerokrát a Transmission tu na okolí vôbec nič sa neuskutoční, čo sa týka trendsu. Česká republika je jediná v okolí, čo sa týka Polska a Rakúska, kde sú regulárne eventy pravidelne každý rok. S obrovskou návštevnosťou, ktoré robia takéto kvalitné eventy a donášajú svetové mená. Na okolí tu nič podobného nie je. Ono je veľká škoda, že Transmission bude končiť, ale končí v tom najlepšom možnom období. Sú na vrchole a vtedy je ten najlepší čas skončiť. Well, I think not just for the Czech music scene, but I think for EDM in itself, it was the big party that was coming out of Central Europe. Now, I traveled with FSOE, with Future Sound of Egypt. I went to Poland with them. I've done a couple of things with them live. And I have to say, what I saw at Transfusion was much more impressive than what I saw in Poland, in Slovakia, and other parts of Central Europe. So I think, and also it's a brand, when I talk to people in the market in the United States, they've heard of the Transfusion brand. So I think it's done a tremendous amount, not only for the Czech music scene, but for EDM itself. It's another one of these iconic brands. And it'll be interesting to see where we go from there. Já si myslím, že Transfusion za ty 4 roky přinesla taneční scéně spoustu nových zahraničních interpretů, který tady ještě nevystupovali. Přinesla jim hodně zajímavých konceptů, party i témat. A myslím si, že se Transfusion povedlo i stmelit tu fanouškovskou základnu v trancu, protože nejen to, že to stmelilo fanoušky tady u nás v České republice, ale dojíždí sem fanoušci ze Slovenska, z Polska, z Maďarska a prostě zkrátka i z jiných států. A to si myslím, že je velký úspěch. A taky se nám v určitých momentech povedlo udělat něco, co tady ještě nebylo snad, takže to, co v nás z ní zůstalo, tak využijeme i na jiných parties a doufám, že ten trancový dav prostě zůstane pořád stmelený a bude to tak pokračovat dál. Tenhle ten projekt je vždycky zajímavý především tím, že přináší ty živý aspekty. To znamená, když přijde zpěvačka, která vám naživo prostě vystřihne árii, ze který vás mrazí, tak to jsou vždycky takový krásný momenty. Samozřejmě jsou to doprovodné performace, které prostě jsou vždycky vynikající. Jo? Ať už se bavíme o posledních akcích, kde jsme měli možnost vidět finalisty různých soutěží, tady z televize známých. Trampolíny Praga byly super, byly určitě výborný neoperkusions, to jsou výborní profíci, takže v tomhletom směru Transfusion tady zadala jako je docela dostatečný podloubí tomu, aby se to rozvíjelo dál, jo, tyhle ty věci a já jsem za to rád. Takže to je konec. Říká se mi to těžko, zatím v tuto chvíli máme ještě nějakou dobu do Transfusion, takže si nedokážu představit, jaké to loučení bude doopravdy, co budu já a ten nejužší tým prožívat toho 4., respektive 5.4. ráno, až zavřeme dveře za posledním návštěvníkem. Bude to pro mnohé z nás asi hodně těžké loučení, protože pro mě osobně Transfusion byla a bude navždy takové modlené dítě. A zatím se tomu usmívám, ale nevím, co budu prožívat 5.4. Každopádně v tuhle chvíli mohu říct jenom to, že děkujeme strašně moc všem našim fanouškům, kteří nás za tu 4letou historii provázeli, kteří nám byli věrní a cítili jsme tu jejich podporu a víme, že bez nich bychom neexistovali. A oni jsou 90% každé party. My tu
party pro ně děláme s láskou a jak říkám, není to loučení navždy, my z taneční scény neodcházíme, už v tuhle chvíli všichni vědí, že máme spoustu dalších a dalších projektů i na té trancové scéně, ale Transfusion prostě tak to je, je to konec a bohužel musíme říct v tuhle chvíli goodbye a děkujeme vám všem.